Možná spíš volnější, to většinou malinky nechávají. Že co? Jo. A to nic teď nebylo, to jsem měl vidět, že to mě vyvadila odpoledne. To bylo úplně historické, tak? Si ji pak vezmeš na tu ruku. Ona se mě asi bude chtít odpočinout, víš, ta druhá. No chyť si to taky. To se učí, no, ty děcka. Chyť si to, ať ti to nikdo nevezme. Ne, ona musí spočinout.